Hi people! Fajn. Dnes videa a je tu týdenníček, neptejte se hlavně, jak budu takhle, úplně tu hru ignorujte teďko, protože jak si to bude hodně divný, protože se nebudu takhle. Takže pondělek. Jo, v pondělí jsem měla pocit, že mi doma straší. Nebo v noci, u mě, nevím jak u vás, ale já prostě často dělám to, že třeba otevřu okno a začnu vidět. Jo, je to divný, ale dělám to. Jo, jenže najednou tak kolem 11 otevřu okno, zabiju a najednou vážně tam slyším hlas, jo, prostě šepot. No prostě tak něco, ale znělo to tam jako demo. Tak tam jako chvíli stojím, čumím, nevím, jako co si mám myslet, nevím, proč mi chce tady radši začal myslet, že jo, okay. Já stojím ve okně, čumím, jak mám, jak úplně to, jako co mám dělat, jako tam to nějak takhle vážně nemám. A tak prostě si to okýnko zavřela. Dělala jsem, že jsem to nikdy neslyšela. Jo, jenže potom šla jsem do postele si lehnout, ale najednou úcitím, protože to bylo takový to lehoučky, když do vás někdo šouchá, tam vlastně po zádech, že vás někdo to prostě na nohu a tohle. Já měla pocit, takhle, já tam ještě prostě tak postižený, že já když se bojím nebo něco, tak se začnu smát jak největší dement na světě. Takže já tam dávám základy smíchu, ten duch nebo co to tam je, si musela myslet, že jsem nějak pošahaná. A toužila jsem asi potom, abych usla. Takže to bylo úplně hrozný, to nás asi seděli jste, jak na vás někdo šahá. Kdo tam nebyl. A kolem tam si byly slyšet krouky. No humus. Nepřeju nikomu. Doufám, že mi tohle video vystačí jako to, nebudu muset asi něco přidat. No to jako pobledání, no to ne. Tak. Úterý, to jsme šli, jo. Potom jsme byli já Maggie a jsem už venku a Vítě. Jo, že na dvoře na kolotočení. U nás na zlejště je takový postižný kolotoč, tady je to prostě strašně. Že prostě to, no ten si sedne tam, se začne sám točit, nebo takže jsme tam něco dělali na kolotočení, stejli jsme se tam ale pozabíjeli, no to úžasný, skvělý. Čemu? Nevím, ale dál. Tak jsme hráli flašku, tak jako flaška. Tak jako zaspíje moji oblíbenou písničku Maggie. To mi dá za úkol Maggie, zaspíje moji oblíbenou písničku. Můj zpěv je něco hodně děsivého. Já, i když jsem tohle video natáčela, tak já se prostě u videí musím zpívat. Prostě já si vždycky pouštím hudbu a já zpívám. Jenže když takhle nemají tvar, já smělám asi nějak takhle. Maggie písnička oblíbená. Maggie je Monster. Monster, a mě zajímá si ty slova jdou, ale je to úžasný. Nezajímá, tak je to dělat, že prostě ani na neznáte pravý slova, zpíváte to falešně, šíleně vysoko. Jo, proto mě strašně baví potom poslouchat ty videa ze SSO, co já vytvářím, když já komentuju. Protože vážně lidi, když vám tam nějaký názor zpívá, jako a potom po flašce jsme hráli s Bonkou. Jo, Bonka hra zahledaná. Zazvoňte, utečete. Nejlepší je to v paneláku. Jo, bohužel Brno, to jsme si dali žádný paneláky, nejsou. Jsem docela spokojená. Jo, ale ten panelák na Zvonku hru mi to chybí. Zvonku hru, party, co neznají, jsou někde party, co lidi neznají, ty, co nevylezli ještě od počítače.
Nebo to jsou 100 let za opice na vysvětlení. Zakládá větší příčce a zezvíte auto. Panákujete na místo, že asi vemete ruce a začnete jedna rodinka tam ty zvonky. A pak utočíte. Jo, takže jsme někdy stáli v tom páru, zazvím se asi našli domů, nezvala nevytekli, tak jsme všechny vytekli. No, jak jsem začal mít vidění, on totiž má vidění, že všude vidí démon. Na strašidla. Viděl jsem nějakou paní s otočnou hlavou. Tak se mi zase ten, se tečou se změny pomalu. No, protože mě došahá na kontinu suplému. Pomoc. A já si přesednu, abych ten děsný pocit neměla. Je to hnusný. Jo, musím. Já bych naši dali a padám. Fajný. No potom jsme šli k nám domů. Jenže tam se začal slyšet prostě nějaký, prostě jako kdyby někdo řval. Takový ten věčný křik. Potom jsme viděli postavu. Prostě bylo to děsivý a ještě horší. Třeba tam, jestli jste viděli E.T. volá domů, film. No tak jak nám domů, že jsem bez... To bylo zvuk. No. Prostě a jednoduše. My jsme viděli ten film, tak jak ten mimo nám ukázal. No tak přesně to jsem viděl ve oknu, nejvíc. Já Maggie. Jo, já a Maggie, takhle jsem tam stála čudem. Zajímavý, jako... Pak se zrovna to změnilo. A všichni prostě doprovodili. Jenže z okna, tam nikdo tam nestál. A prostě u sousedu prostě jen byl vidět prostě stín. Jsme prostě stín, ale velký stín a nikdo tam nestál. A ještě ke všemu by ten podle toho světla, ten stín měl být na druhou stranu. A hodně velký. Asi tak jako jenom hlava a krk. Fuj. Něco to nějaké pošlání do domu. Vlastně mi doprovodili až ke dveřím domů a my potom zjistíme, že utekla. Fakt. Super, teda potom. Tam nastavila jak tak v pohodě. Jenže potom nastoupila středa. Jo, už je ta měsíčka, už se... No je středa, už je to nejde. Byli... Jo, znovu jsme byli na kosmetice a bylo to v pohodě. Ne, no fajn. Počím. Takže to bylo celkem v pohodě. Jenže potom jsem potom spala a najednou na židli to tam sedí, to vypadalo jako, když jsem si nějaká velikánská obluda s dlouhým krkem, jak žirafa nějaká, nevím, poloviční a měla to velkou hlavu. Já tam zavřela okna, no to bych asi ne... Okno bych nezavřela, jelikož bych jsem se bála tak, že by ani si postele nestrčila spodek malíček, jo. Já zavřela oči, začala jsem se smát. Mě to tohle videa teď se, jak se smát, nebo čemu. Se bála. No, chtěla jsem se smát, takže já jsem měla pocit, že tam někdo kolem mě dupe. Buď mám nějaký slyšení, nebo já nevím, vidění, cítiny, jsou cítiny, jako když se cítíte. No, tak. Ale okay. No, prostě a jednoduše to bylo děsný. Potom ve čtvrtek. To ve čtvrtek. Jo, ne. Okay. Jsem byla zase. Jo, ve čtvrtek jsem byla doma a konečně
Já si viděla to video s Valentínem. Já ho mám natočený asi tak už prostě dlouho. To video mám natočený prostě už asi 2 týdny. No si. A týden jsem ho vydával, než jsem podařilo ho dodělat. Na tady jsem to udělala, nevím. Jsem ho konečně dodělala. A omlouvám se, že teď nebyly videa, ale prostě jsem neměla náladu a já nechci natáčet videa. Můžu je natáčet, ale prostě nechci je komentovat, když mám špatnou náladu. Protože za mě nelíbilo by se to vám, nelíbilo by se to mně a já se tohle nechci, prostě já to chci dělat ze svý vůle, já nechci, aby se mi to starosti bylo. A prostě aby to bylo, že prostě musím. Jo, jinak videa budu asi tak, jedno video stejně jako víte, prostě mezi někdy pondělí, pátek, asi tak, nevím vůbec, kdy prostě. A jedno, týdenček se nepočítá možná o víkendu, ale to nevím, to jak budu stíhat. Už mám pocit, že mi to zase někdo táhá. Mama, to zase bude, no. Takže jsem mu to video dodělala. Tak, teďko další. Jo. Potom, v pátek, jelikož Maggie byla u táty, nebo je ještě pořád v neděli, ale Maggie je u táty každý den, tak jsem nechtěla tak úplně ven. Takže jsem tu seděla a jelikož den mě chytli zase sinici, takže možná bylo nějaký videa, možná. Poslala jsem velkou akademii, trvalo mi to 2 týdny, myslím 2 dny, stavila jsem to až dlouho. Třeba půl dne v sobotu jsem to stavěla. Půl dne jsem toho spala. Ale to je jedno. A konečně jsem si do toho vytvořila snímky, to máme to asi snímky samotný i s koňma. 5 koní dětí, to znamená to asi 3 hodiny vytváření a jsem za tom hrála. Sobotu. Tohle nepřeskočí. Páni slova. Jo, tak já se omlouvám za to, že se to potom. No, tak to tak někdy jinde to ale vědět. Můžu si to šít. A jenom taky kusím. Ještě dořeknu. Sobota, rychle a neděle. Musím. Sobota. V sobotu jsme byli. Jo. V sobotu jsem ještě taky hrála. Nic jsem málo Jo, ještě jsem natáčela. Teď ty pláza úkoly. Tak, to jsem se chtěla nic. Ještě tam byly sníky. Neděle. Ne, v neděli, dneska. Nebyly. Nebo. Jo, a včera jsem si absolutně se ještě nečetla. Jsem tak šíleně. Já jsem, ale ještě jsem sobotu zalila kytku. Takže jsem zase stalo. No, dopadá to jako hůř. Až tu mávám s tím kabelem od sluchátek, nechápu, nepochopím, nedojde mi. No věc. Tak. Asi tak. V neděli. Četla jsem si, byla jsem na mobilu, potom. Jo, ještě jsem něco dělala se zvířátkama. Jsem si s nimi odlila. Jo, díky. Teď jsme postali, jsem ho našla. Nebojte. Potom jsme byli v Teplicích, jak tam bylo něco s tou čokoládou, nebo co? Nějaká čokoláda, nebo to možná narodit. Vážně to dobře uvařili, co? Nějak něco chtěli, nějaký ovoce, dneska ovoce, no tak něco s čokoládou, že to chutí. Ne, nechutí, ale chutí. Potom jsme ještě byli v zahradnictví. Já nesnáším zahradnictví, dlaždičnictví, umývadlovství, koupelnoství, všechno možnoství, prostě všechno tohleto.
Nesnažím to z jiného důvodu. Slíbně rodiče, když jsme dělali zahradu, dělali jsme koupelny, tak měli vždycky sami. Po té době to nesnáším. Jakýkoliv zahradnictví, jakýkoliv dlaždice, dlaždičky, zákaz vstupu u mě. A potom doma. Už jsem vlastně šťastná, že jsem doma a najednou si vzpomenu, že mám hlad. Jo, tak ne, že jo. Vzpomenu, že mám hlad a tak se rozhodnu jít. Se najít. Jo, jenže najednou zjistím, že myčka, teda ne myčka, že ta kytka, najednou mi mamka zavolala, co jsem dělala s tou kytkou. Takže tu kytku jsem si myslela, že jsem ji dlouho nezalivala, jenže tu kytku asi někdo přede mnou zalil. Protože celý vysoký květináč, plný vody, ta kytka byla super suchozemská, no nevím. Já z ní udělala vodní, takže chudá kytička. Potom, bylo 24, potřeba jsem do 30 udělat myčku, abych mohla jít tohle video točit. Takže myčka, šup, všechno hotový, rychle jsem tam něco rozplákáno tady je. No a pak jsem šel točit tohle video a teď je teď. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, slíbaj odeběr kanálu, na další videa a bye people. Bye people, bye.